Láďo! Ještě to není. První scéna. Eda, pojď sem. Scéna první. Co je? Pojď sem, ty červe. To nevím. To se ještě uvidí. Vím, že jsi sil... že umíš bojovat, ale já jsem silnější, starší a hloupější. Pojď se, to nemáš ve scénáři. Stop! Stop! Co to má znamenat? Nachystejte scénu číslo 2 a radši tam dáme reklamu. Reklama! Když nebudete jíst, budete vypadat takto! Ale když budete jíst naše kvalitní, 100% čínské výrobky, budete vypadat takhle! A nyní pouze v Kauflandu jen za 11,90! Scénu číslo 2 z katastrofy emergency. Jack Sparrow přichází a je zmatený, co to tady má být. Dej mi odpověz! Co tady dá Spider-Man? Aha, jsem v jiném filmu. Kostro, ty máš být v prvním díle, ne? Ale mě tady poslal šéf. A co ty ostatní věci, co nemůžu vůbec pojmenovat? Ty mě nemůžeš pojmenovat? Vůbec my jezdíme na lodi, jmenujem se pokladí. Náš kapitán je Vicky, nemáme rádi Vicky. Obě by se mohly další plné truhly. Naše oběti už visí, na palubě jsou hovinka Chrissy.